Ahoj, já jsem Láďa Angelovič z TapTap a vítám vás na našem YouTube kanále. Zdravotní stav prezidenta se nám zrovna nejlepší. Můj taky ne. Raz, dva, tři a... Vy máte v kapele muzikantov, ktorí trpia progresívnymi ochoreniami, ktoré ich... Ja vás musím zastaviť. Nikto netrpí, žijú s diagnózou. OK. Vybrané kouření a 100 kg sádla je normální. Zda dobrovolně vstupujete do manželství? Ano. Peťo, tak tohle, kdyby se ti stalo na tom pódiu, tak to vůbec nemůžeme zpívat, tu písničku. Můžeme se tady stát na fotku? No jasně. Vole, to ale mě děti neblázněte. Přídej kotle na druhou a čtvrtou. Pam, pam. Občas každýho z nás napadne, jestli by nebylo lepší se na to vyslat. Soucit a lítost nikdy nikoho nikam neposuní. Ale já žiju svůj život ráda. To je za spárty. Žiju svůj život ráda. My pak řekneme, jak we are coming, vole, do kapesníku.